tady Míša, je to Ronaldo. Ronaldinho, kopej. On to nedal. On to sprdil. Takže teď asi jde kdo? Tak já jdu kopat, jo, tak na. Míša. A ty se nechováš slušně. Ale teď jde kopa Messi, ale koukej. Leo Messi. Tak ukáž, Messi. Messi. Ty krása. A jak to, že to nedal? Asi mám nějaký No asi za to můžou fanoušci. Oni mi prokleli, mi prokleli, taky dostal. Jaj. Ty kopej kdo, kámo? Teď já kopu. A ty jsi v bráně, kámo. Na Míšo. Na turbo. Jo, díky. Tak chytej, nestrče. Skodu. Teď do kope. Aleluja. Teď do té kope teď. Do teď kope, jak sakra. Jaj! Dobrý. Jaj. Ach jo. Teď kope asi Míša určitě. Dík Alex za kraviny. Lidi, nedávejte mu odběr na kanál, nedávejte mu. A Míšovi dejte mu, Míša je nejlepší zabiják. Takže mu dejte odběr. Takže Alexovi nedávejte žádný odběr. Protože má hnusný videa, má hnusný. To šiša, to banána vám dávám. Dobrý den lidi, dáme pánové, koukej jak utíká Jara. Jak to možná? Jak to možná? Kese jsme na problém. Ten natačí Míšu. Míšu. Proč? Můžeš? A tam jsou sportní slova, kámo. Ne. Dobrý den, lidi pánové. Ne, dělej, Míšo, aha, dělej, utíkej, blázne. Ne, dělej, Míšo. To je manko. Ne, lidi, co on dělá? Míšo, dělej, co ty děláš? Co on dělá? To vypadá nějaký film, kdyby tam místo. Fantomas. Jo, no, Fantomas. Fantomas jak utíkal přes ten míč, nebo co to bylo? No už ho vypni, kámo. Dobrý, no. Počkej, ne, ukecám. No. No to čo, kámo, Jak to utíkal peně? Jaj. Už to vypni, kámo, dáme další video.